Počítal to někdo? Kolik to bylo? Ne, nikdo. Tyčka. Dobře. Akorát při penalti brankář musí zůstat na čáře. Už to říká. Asi, že na něho hukl, ne? Asi jo. Já na něho hukl, ale... Jo, dobře. Brankáři jsou dobří, že? A dívaj na něho, jak udělal kroky dopředu. Ještě předtím, než se to nebalo. Ale nestačilo to. Která je štyčí. Tak to nedá, to nechytne nikdo. Když to vystřelí, tak je Marek. To buď trefí nebo netrefí. Přesně. Umění, to je vlastně štěstí toho brankáře, že ten to blbě kopne. Gol, byl. Já bych to uznal. Já jsem, trenér tam stojí, já jsem to viděl, že to bylo celým objemem za to. A čar. A toto neplatí, to bylo nefér toto. Jako jak to má doskočit? No, nedal šanci. Jsem říkal, aspoň jeden tygří skok, aby udělal, jenže on čeká, až vystřelí, to už je pozdě, když skáče, že? To byl gól, nebo? No. Asi jo, že? To proletěl díru. Ty brďo, viděl jsi to? Asi vymetl pavučinu. Škoda, že to netrefil ten zápas. Zjeví, jestli trefí branku vůbec. Pořádný rozběh! Trefil. Byl blbě postavený brankář. Trefil. Konec? Jo.